God-men are invading the West. Is there any need for alarm? Or should we continue to welcome these gods of the New Age? Guru Darshan Singh, jeden z mnoha stovek gurů, osobně obrátil nebo inspiroval asi 15 000 následovníků. Objasnil, že úkolem gurua je vycvičit své následovníky k nejkratší cestě ke spasení. Spasení je stále totéž, ale vedou k němu různé cesty. Víte, některé cesty jsou dlouhé a některé krátké. Proč je potom učitel nezbytný? Učitel je nezbytný k tomu, aby vás dovedl k té nejkratší cestě. Rabí Dronot Maharaj, potomek celé řady hinduistických duchovních vůdců, je bývalý guru a vynikající jogín uctívaný tisíci. Ve své autobiografii vypráví o svém životě, který prožil jako guru, a také o tom, proč se zřekl hinduismu. Hinduista potřeboval, aby byl v blízkosti svého gurua. Potřeboval se s ním radit. Ve skutečnosti viděl gurua jako jediný prostředek ke spasení. Je to naprosto mimořádný zážitek vidět některé z učedníků těchto gurů, se kterými jsem se setkala v Indii. Například ty zbožňující obrovské otevřené oči, které od něj přijmou úplně všechno a které ho nade vše milují. Milovala jsem Maharishiho, uctívala jsem ho. A tak vše, co dělal, řekl a myslel, bylo v mých očích zcela správné. Jednoduše jsem potkala Bhagwana a bylo to. Není zde nikdo jako on. Bhagwan je můj pán a já ho miluji. Zamiloval jsem se do něj, to je jediné, co mohu říct. Guru Bhagwan Rajneesh, kterému americká vláda poskytla útočiště poté, co uprchl z rodné Indie, zakoupil ve středním Oregonu ranč o rozloze 100 čtverečních mil, aby se zde mohli shromažďovat jeho červeně odění učedníci z celého světa. Jeho titul doslovně znamená nejvyšší duchovní učitel, pán vesmíru, úctyhodný pán a král. Cheryl Metrushianová je novinářka a autorka knihy Bohové New Age. Narodila se a vychována byla v Indii. V roce 1973 se přestěhovala do Londýna, kde se stala jednou z vedoucích autorit přes nová náboženská hnutí v Anglii. Během rozličných slavností v Oregonu Rajneesh vyjíždí v jednom z jeho automobilů značky Rolls-Royce 2x až 3x denně. Je uctíván doslova zbožňován tisíci svými příznivci ze západu. Je smutné sledovat jejich oddanost pouhé lidské bytosti, která se považuje za Boha, a jejich podřízenost jeho duchovním pravidlům, jako například nošení jeho podobizny kolem krku, oblékání oděvů různých odstínů červené barvy nebo změnu jejich jmen na indická. Jeho mluvčí a pravá ruka Silvermanová se pokouší vysvětlit přitažlivost a magnetismus svého pána. On představuje něco tak... Prostě nemám slov. Je to překrásné společenství, pán a učedníci. Něco se děje ve vašem srdci, když vidíte pána. Bhagwan je můj pán. Tady na festivalu Kumbh nebo na festivalu vodnáře v Lahabě se shromažďuje 20 milionů hinduistů, aby byli svědky nekonečných průvodů stovek těch samozvaných božích mužů.
Dokonce i špína pod chodidly gurů napomáhá učedníkům v hledání spasení. Tento snímek byl skrytě nafilmován a propašován z Indie. Nazí kněží jsou považováni za ty nejsvětější a nejvíce odevzdané učedníky. Mnozí z nich si pokrývají svá těla kremačním popelem a špínou a dávají si kravské výkaly do vlasů. Někteří jsou ozbrojeni a jsou závislí na extrémně silných narkotikách. Opětovali úplně všechno, rodiny, vlastnictví a dokonce i své mysli, které jsou doslova zblázněné do gurů. Ano, guru je náš největší přítel, filozof, vůdce a ukazuje cestu k Bohu. A my v Indii ho uznáváme jako božskou moc, která je ekvivalentní Bohu. Kdyby kterýkoliv normální člověk mohl být poblíže milovaného učitele a zakoušet tu lásku, soucit, skromnost, milost a štědrost, věděl by, že stojí vedle chodícího, mluvícího a živoucího Boha na zemi. V našich písmech najdete, že učitel je boží vtělená moc pracující na zemi. Vy jste dnes s tím mužem mluvili, ale nemyslím si, že víte, s kým jste hovořili. Ale musím říct, že jste mluvili s Bohem. Pro hinduistu je guru tím nejdůležitějším. Guru je jeho pánem, jeho učitelem, zachráncem, dokonce větším než sám Bůh. Následovníci Jima Jonese, hlavního lidského chrámu, byli přesvědčeni, že jejich vztah byl založen na lásce. Téměř 1000 jeho oddaných učedníků spáchalo sebevraždu na jeho příkaz. Byl to jejich poslední dar totální oběti jejich vůdci, kterého milovali. Jejich životy byly ukráceny mužem, který se prohlásil za Boha převtělení Ježíše Krista. Guru Sai Baba je jedním z nejmocnějších mužů v Indii. Má miliony učedníků a rostoucí počet následovníků na západě. On sám říká: jsem Bůh, moje moc je božská a nezná omezení. Neexistuje žádná přirozená ani nadpřirozená síla, která by mohla zastavit mne a moji misi. Manželských dvojic, které jdou touto cestou a které tak nacházejí daleko větší harmonii a čistotu lásky ve srovnání s omezenou láskou fyzickou. Přes 90% manželství v hnutí Krišna končí rozvodem. Spíše než abychom používali naši energii k tomu, abychom zakládali rodiny a měli mnoho a mnoho tělesných vztahů, zaměřujeme tuto energii na duchovno. Ďábelské je na tom to, že se to maskuje jako duchovno. V některých školách myšlení je celibát podporován, aby bylo dosaženo větší duchovnosti. V jiných však dochází k tomu, že sexuální perverze je praktikována nejenom mezi samotnými guruji, ale i mezi jejich učedníky, včetně dětí. Můžeme vidět i rozpory v pohledu na ženy, které jsou na duchovní rovině středem uctívání a jejich ženskost je viděna jako tvořivá moc boží. Například zasvěcení ženou jogínkou je považováno za nesrovnatelně svatější než zasvěcení mužem. Avšak v té každodenní všední rovině jsou ženy považovány za nižší než muži a je s nimi podle toho zacházeno. Pozdějším výsledkem, který přináší invaze guruů na západ, je škoda a zlo páchané na dětech. Jsou to hlavně ty děti, jejichž rodiče jsou následovníky gurua. Děti tak musí žít odděleně od rodičů v ašramu. Nemají žádné vnější vztahy s příbuznými a stávají se jakýmsi majetkem komunity. Pastor Friedrich Hach napsal přes 30 knih o různých kultech a v Německu patří k jedním z hlavních odborníků na náboženské hnutí. Děti, které vyrůstají v kultu, jsou vychovávány pouze k následování pokynů svých vedoucích. Nikdy nepoznali svobodu, nikdy nezakusili zodpovědnost v životě, kde by oni sami měli možnost volby, kde by mohli následovat svoje vlastní přání. Měl jsem tyto děti, brával jsem je do parku. Viděli normální lidi a uskakovali od nich ve strachu, protože nevypadali jako zbožní. Muži neměli oholené hlavy a také neměli zvláštní obleky. Nechtěla jsem opustit farmu, raději jsem zůstala tam, protože jsem se bála lidí venku. Ani nevím proč, prostě jsem se tam špatně cítila a tak jsem se snažila zůstat na farmě.
A proč by organizace chtěla roztrhnout rodiny podobné těmto? Moje vlastní porozumění podstaty kultu je to, že jde o princip kontroly. Rozděl a panuj. Podle Bhagavad Gíty, v hinduismu jednoho z nejdůležitějších písem, musí následovník nejenom uctívat a chválit gurua jako boha, ale také obětovat sebe samého a svoje vlastnictví. Většina gurů, které na západě znám, jsou neskutečně bohatí. Guruové se více zajímají o bílé učedníky než o indické povětšinou proto, že od bílých dostávají více peněz. Rob se v minulosti 13 let zabýval transcendentální meditací, byl vedoucím TM a vedoucím učitelských kurzů na Maharishově mezinárodní univerzitě. Hnutí TM je velmi bohaté. Má své pozemky na celém světě, má nádherné hotely ve Švýcarsku, má univerzitní komplexy ve střední části USA, má akademie na východním a západním pobřeží USA. Zde mu bylo 6krát denně prostíráno na stříbrných talířích. Spal ve velmi měkké posteli, vše si obstarával v Mercedesu, ale údajně pro něho tyto věci nebyly důležité a nebyl k ním připoután, což ho opravňovalo, aby se z nich radoval. Maharishi řekl, že když dostává peníze, je to transcendentální. Peníze jsou naší poslední prioritou. Vše ostatní je na prvním místě. Stovky gurů se staly na západě bohatými díky darům, které nepodléhají zdanění, ale také díky výrobě a prodeji různých druhů suvenýrů a věcí, které oslavují tyto samozvané boží muže. Získali obrovské pozemky, ozbrojenou tělesnou stráž, luxusní hotely, měli celé strojové parky letadel, helikoptér a sám Rajnish vlastnil 40 automobilů značky Rolls-Royce. Proč nemít Rolls-Royce? Proč se spokojit s něčím menším? Tato země je kapitalistická a cokoliv pomáhá a rozvíjí kapitalismus, je dobré. Komukoliv, kdo říká, na co mít Rolls-Royce, já říkám, jsi komunista. Znám skupiny, které se zabývají dopravou drog, pašováním, prostitucí, nákupem a prodejem zbraní a to vše dělají proto, aby získali peníze pro gurua. Znám spoustu následovnic, které se zabývaly prostitucí v Bombeji a vydělávali tak peníze. Mám zaručené zprávy o tom, že Rajnishova organizace získává velké částky díky ilegálnímu pašování drog do této země. Pokud máte hlavu na správném místě, můžete vydělat velké peníze. Je to umění. Byli povzbuzeni k pašování opia z Indie do Evropy a z těchto peněz byli schopni zaplatit své dílny. Řeknou vám, že patří k dětskému křesťanskému fondu nebo k armádě spásy, nebo že používají peníze k tomu, aby našli muže, kteří jsou pohřešováni po akcích ve Vietnamu. Cokoliv je možné udělat, aby získali peníze, to udělají, protože věří tomu, co jim řekl guru. A ten je učil v duchu hesla účel světí prostředky. Hinduismus vás vyučuje tomu, abyste umlčeli hlas svědomí, který říká, to je špatné. Učí, že hřích neexistuje. Tento princip můžeme zcela jasně vidět na tom, jak gurové a jejich učedníci ospravedlňují vraždy, násilí, krádeže, úplatkářství, nečestné obchodní transakce. Bezmyšlenkovitou poslušnost a uctívání, protože oni jsou bohové a jsou něco více, než je pouhý člověk. Vy musíte tyto bohy následovat. Není po vás žádáno, abyste užívali svůj mozek, abyste se ptali. S ohromením a s úděsem jsem objevila ochotu lidí se podřídit. Byli jsme vyučováni a vedeni k tomu, abychom ignorovali tu hroznou a neomluvitelnou bídu a strádání lidí v Indii. Kolem bran ašramu se dnem i nocí shromažďovali žebráci, děti hladověly a žili v malých chatrčích kolem. A toto měla být náboženská komunita. Ty rozpory byly hrozné, ale většina z komunity jako by to ani neviděla. Zdálo se, že je to vůbec nevzrušuje. Toto je částí světa iluzí a cílem je odtažení od skutečného světa. Takže není žádná vyhlídka sociální pomoci nebo soucitu či zájmu vidět spravedlnost v tomto světě. A naopak, pokud byste takové věci dělali, zahráváte si s něčí karmou.
Podle zákona karmy člověk, který trpí, je tomu tak povinen, protože udělal něco velmi hříšného v minulém nebo v tomto životě. Vidím, že je zde málo místa pro soucit. Přestože se hinduista snaží přesvědčit sám sebe, že utrpení je pouze v jeho mysli, že je to pouhá iluze neboli maja, jak on to nazývá, zároveň věří, že musí trpět znovu a znovu tím, že je nucen do nekonečna se vracet do tohoto světa skrze převtělení. Z tohoto nekonečného kola života a smrti zvaného samsara není úniku, protože v hinduismu oproti křesťanství neexistuje odpuštění, protože neexistuje hřích. A tak, a to je smutné, tam nenajdeme žádnou naději. Všichni guruové, které na západě znám, vyučují převtělování, doktrínu, která je ústřední pro hinduismus. Převtělování je celé o tom, jak umíráme a vracíme se zpět do tohoto světa v různých formách. Učedníci Hare Krishna věří v přemisťování duší, které cestují z těla do těla. Tato fyzická těla, na rozdíl od duší, netrvají jednou provždy. A tak stejným způsobem, jako řidič potřebuje vyměnit auto, my potřebujeme výměnu těla. Gandhi řekl o převtělení, že je to příliš těžké břemeno, než aby ho člověk mohl unést. Nicméně na západě je chtivě přijímáno v zeslabené formě jako zjevná směs hinduismu a zen buddhismu, zaobalené do psychologické terminologie. Toto náboženství New Age je rozšiřováno skrze tisíce světových rozhlasových stanic a stovky velkých shromáždění takových, jako je festival Mysl, tělo a duch, který je pořádán v Los Angeles. Je to vlastně západní verze indického festivalu Kumbh Mela, kde se často objevují titíž guruové a tytéž praktiky od astrologie a hádání z ruky až po čtení myslí, uzdravování a meditaci. Festival, nyní mezinárodní, byl poprvé organizován Grahamem Wilsonem v Londýně v roce 1977. Hnutí New Age chápe reinkarnaci jako základ vývoje kolektivního vědomí světa. Nepřevtělujeme se pokaždé do nových těl pouze jako individuální duše, ale spíš jako kolektivní vědomí duší, a to je, myslím, důvodem k tomu, že máme přístup k daleko více informacím, než si myslíme. Buď musíme věřit v převtělení nebo ve vzkříšení. Není možné, aby obě věci byly současně pravdou. Jsou takoví, kteří věří, že Ježíš Kristus byl převtělením Krišny, nebo Budhy, nebo nějakého velkého učitele z minulosti, avšak Bible toto absolutně popírá. Do začátku 60. let na západě věřila v převtělení jen hrstka vyvolenců. Dnes je tato víra přijímána téměř 25% Američanů a asi 50% Evropanů. Podobně je tomu s jógou. Dříve byla praktikována pouze okultní elitou v Americe a v Evropě. Nyní se aktivně zabývá nějakým druhem východní meditace přes 19 milionů Američanů a v Evropě ještě o pár milionů více. Celkově asi 60 milionů Američanů přijalo východní filozofii do svých světových myšlenkových názorů. Bible učí, že Ježíš Kristus přišel jednou a pro všechny. Když zemřel, nepřevtělil se, ale byl vzkříšen. Lidé jsou předurčeni k tomu, aby zemřeli jen jednou a po smrti přichází soud. Soud Boží. Zjistil jsem, že na západě se převtělení stalo něčím jako módou. Avšak pro Indii a Asii jako celek převtělení určitě módou není. Je to určitá forma trestu. Tento kolotoč života a smrti, umírání a žití je skutečně hrozným faktem. Ten kruh je chápán v hinduismu jako strašná myšlenka, protože jediným cílem hinduistického náboženství je ve své podstatě dostat se mimo ten kruh, utéci z toho nekonečného umírání a žití a tím prostředkem, kterým se dostaneme z toho kruhu, je yoga. Yoga má svoje počátky u hinduistického boha jménem Shiva, který je nazýván Yogeshvara, což znamená pán jógy. Zjistíte, že yoga je vyučována v několika největších hinduistických spisech. Krishna, jeden z mnoha hinduistických bohů, byl obhájcem jógy. Yoga je také zmíněna v knize Gita jako jeden z hlavních prostředků k dosažení spasení. To slovo ve svém základu znamená jho, sjednocení. Největším cílem pro hinduistu je být spojen s Brahmánem. Brahmán je hinduistický pojem boha.
všeho. Absolutno. Jóga je ve svých mnohých západních formách velmi blízká hnutí New Age, které si přivlastnilo základní hinduistickou věrouku a cíle. Navzdory zdánlivé rozmanitosti stovek konkurenčních škol jógy, všechny formy přicházejí z Indie a vedou do okultismu, ačkoliv většina lidí na západě si to neuvědomuje. Je centrem hinduismu. Není hinduismus bez jógy a není jóga bez hinduismu. Přestože existuje mnoho typů jógy, jedním z nejznámějších je na západě ten, který je považován za fyzické cvičení a který se nazývá Hatha yoga. Slibuje duševní a fyzické zdraví, ale o tom, že má kořeny v hinduismu a jeho cílem je být spojen s Brahmanem, se vyučuje zřídka kdy. Ellen věří, že Raja yoga neboli yoga mysli je tou nejvyšší formou hinduismu. Brahma Kumaris Raja Yoga je formou meditace, kde duše začíná lépe rozumět sama sobě a má spojení s nejvyšší bytostí. Raj znamená královský a yoga znamená jednota. A tak skrze spojení s nejvyšší bytostí a skrze jógu jsem začala vládnout nad vlastním já, nad svou myslí a nad svým životem. Mantru je zaříkadlo, kterým vlastně uskutečňujeme magii. V mantrajóze je slovo, fráze nebo jméno boha démona opakováno znovu a znovu tak, aby osoba byla uvedena do stavu vibrace, což přitáhne ty síly, pro které je opakování prováděno a bude tak dosaženo žádaného výsledku. To je přesně to, co užívají takzvaní bílí kouzelníci a mágové při vytváření magie. Vždycky je nám říkáno ne. To je jenom bezvýznamný zvuk a nemá to nic dočinění s hinduistickými bohy. Ale pokaždé, když některá z těchto osob usedne na zem, bude volat na svého boha tím, že bude opakovat mantru znovu a znovu. A tak se to stane silnějším v jejím životě. Chvalospěv vypadá takto. Hari Krishna, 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 Hari Hari. Hari Rama, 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 Hari Hari. 108 manter je jeden celek a oni ho zpívají 16krát denně. Zabere to asi 2 hodiny každý den. A to je minimum, které po nich guru žádá. Někdy se tomu říká technika hypnotizování nebo vymývání mozku, protože kdykoliv máte nějaký problém nebo se přiblížíte k nějaké konfrontaci, stahujete se do bezpečí chvalospěvů na místo přemýšlení a řešení problému. George Harrison z Beatles učinil mantrajógu přijatelnou pro svět díky své písni Můj sladký pán, kde spojil chvalospěv hinduistickému bohu Hari Krishna s biblickým chvalospěvem chvály Haleluja. Řekl, že to udělal záměrně, aby ukázal, že obě náboženství jsou stejná a aby učinil hinduismus více přijatelným. Předstírání, že obě náboženství jsou stejná, není čestné, stejně jako směšování různých náboženských technik. Například stále více a více křesťanů používá jména Ježíš podobně jako mantru. Tvrdí, že je to prostředek, jak se dostat do přítomnosti Boží. Ježíš však řekl, že opakující se modlitba není pro Boha přijatelná. Maharishi Mahesh Yogi, původce TM, tvrdí, že uvedl východní meditaci na mystickou mapu. TM se svými více než 3 miliony přívrženců je největším guruovským hnutím, jaké kdy proniklo na západ. Návštěva Beatles v komunitě Maharishiho v Indii v 60. letech, již se dostalo velké publicity, přesvědčila milion jejich fanoušků, že TM, takzvaná vědecká jóga, je ještě mocnějším způsobem stimulace vědomí než drogy. TM činí jedinečnou a odlišnou od ostatních dnes pěstovaných praktik zejména to, že nabízí osvícení velmi rychle. Dá se říct, že nabízí tryskový let k sebeuvědomění. Druh jógy zvaný dynamická meditace je kombinací hinduismu a psychoterapie v duchu New Age. A toto cvičení obsahující mocné dýchání, hyperventilaci má probudit hadí sílu zvanou kundalini, stočenou podle gurů u kořene páteře.
Každý den jsem prováděla dynamickou meditaci. Často jsme ji nazývali meditací kundalíny. Začíná po očišťovacím dýchání. Cílem je přemístit vaši energii, dostat ji z hlavy do těla a vy pouze dýcháte. Další stádium, vřeštící stupeň dynamické meditace, způsobuje pocity, jako když jste jako malé dítě dostali možnost upoutat pozornost. Když se pak cvičení dostává do třetí fáze, tedy k poskakování a řvaní jú, pak tam už skoro vůbec nejste. Takže je velmi těžké zapamatovat si, co se vlastně děje, když tam jste. Abych uvedla nejbližší pojem, který mohu srovnávat, bezvědomí. Dostáváte se do bodu, v němž vlastně vaše mysl opouští tělo. Vaše tělo poskakuje a váš hlas řve jú z vašich útrob a vy to již vlastně nevykonáváte. Splynul jste s celou touto energií. Další stádium dynamické meditace je stav ticha. Někdo ve vás se zastaví a vykonáte 30 minut intenzivní katarze. A pak, po době tohoto neuvěřitelně vystupňovaného pohybu, trvajícího tak dlouho, nastává pocit pokoje a ticha. Má mysl se vlastně zastaví a já pociťuji uvědoměle celý vesmír. Byly již publikovány nadšené zprávy vyzvedávající guruji a jejich pseudopsychologické metody, avšak jaksi zanedbávající zmínky o tisících případů citového a duševního zhroucení, zešílení, sebevražd, bití, vražd, znásilnění, jež se dějí ve střediscích gurů na celém světě. Je alarmující, že tyto nebezpečné techniky osvícení jsou zařazovány do psychoterapii a na semináře pro své pomoc, ba dokonce jsou přijímány v klasických církvích protestantských a katolických a v seminářích. Jedním z nejrychleji se rozšiřujících druhů jógy na západě je dnes tantra. Přitažlivě nabízená jako exotický prostředek ke zvýšení sexuální zkušenosti. Jako v celé józe i zde jde o to, vyvolat posedlost duchy hinduismu tak, aby mohl být narušen řetěz převtělování. V tantře se ti nejpokročilejší učedníci oddávají tomu nejzvrhlejšímu chování. Od lidských obětí až po sexuální perverzi a kouzelnictví. Tantra yoga je extrémním vyjádřením hinduismu. Jestli si přejete šakty, je to černá a takzvaná bílá magie, pomocí které šakty, síla kundalíny vzrůstá. Duševní síly, které to doprovázejí, jsou v plném rozkvětu a individuální závislost na osobní prioritě gurua může vést tuto sílu buď do černé magie, která v Indii zahrnuje rituál meditace nad useknutými lidskými hlavami, pojídání kousků masa, nespálených částí masa zbylých po kremaci a jiné praktiky. A nebo je možné dojít k bílé magii, ve které je částečně tato síla použita pro léčení a pro užitek lidstva. Avšak Anton LaVey, papež první církve Satanovi, to řekl zcela jasně. Prohlásil, že věřit v takové věci jako bílá magie je mytologie. Neexistuje nic takového jako bílá magie. Tohle všechno má svoje kořeny v okultní duševní moci a nemá to nic společného s Bohem.
Toby je učitelem jógy ve skandinávské škole jógy a meditace v Aarhus v Dánsku, která propaguje tantra jógu. Tantra znamená osvobodit mysl skrze rozšířené vědomí, to znamená být schopen vnímat stále více a více reality ve skutečném životě. Ačkoliv jóga je prodávána západu skrze různé chytáky a techniky, její základ v okultismu zůstává stále stejný. Jejím centrem je touha po nesmrtelnosti. Tím nejvzdálenějším snem a cílem je dosažení vlastního božství, říkají tomu stát se Kristem. Navzdory tvrzení, že jóga je pouze tělesnou a nenáboženskou záležitostí, je skutečnou esencí hinduistického duchovna. Nakonec vede člověka do království duchovna, meditace, kdy osoba nahlíží sama do sebe, aby našla své pravé já. A když najde své pravé já, věří, že nalézá Boha. Když se teď dívám zpět, uvědomuji si jednu věc, která nahání strach. Když jsem začala mít tu zkušenost, že jsem byla Bůh a jako Bůh se mohla řídit svůj život a svůj svět, začala jsem to chtít. Dave Hunt, již vzpomínaný autor a lektor, je jedním z amerických vedoucích expertů přes hnutí New Age. Mezi knihami, které napsal, najdeme bestseller Pokoj, prosperita a blížící se holokaust. Vysvětluje, že hinduismus je založen na úplně stejných myšlenkách, jako najdeme v Bibli. Jako příklad uvádí hada, který se představil Evě v zahradě Édenu. Jogíni vyučují úplně stejné lži, jakými Satan ve 3. kapitole Genesis oklamal Evu. Říkají, že smrt je pouhou cestou k převtělení a že člověk se může stát Bohem. Toto je buď neuvěřitelná shoda, nebo bezchybná identifikace Satana stojícího za východním mysticismem. Tato síla východního mysticismu je v Bibli nazývána Satanem a je také známa jako had. Základní moc v hinduismu je symbolizována hadem a je také v hinduismu oslavována a uctívána. Chápeme Boha jako formu světla a jméno Šiva je užíváno v naší skupině, ale znamená nehmotné bytí, vyzařující pokoj, zářivé světlo, lásku k celému světu. V Indii je Šiva známý jako bůh zkázy. Často navštěvuje kremační místa a nosí náhrdelník z lidských lebek. A pak má zamotané hady ve svých vlasech. Jeho moc je uctívána. Hinduistické texty popisují jeho moc jako ohnivého hada, kundalíny. Spousta lidí mluví o kundalíny a ta skutečně představuje energii. To znamená, že jakkoliv to budeme nazývat, jde o energii. Tím, že od ní máme zábrany v našem energetickém systému, jsme schopni fungovat v daleko účinnější míře. Každé náboženství a každá kultura se vždy dívala na hada jako na energii nebo sílu a uctívala ho jako symbol moudrosti a nesmrtelnosti. Jen v židovsko-křesťanské Biblii je had považován za podvodníka, ničitele a úhlavního nepřítele jak Boha, tak i člověka. Staré představy i strach z hada se z naší kultury pomalu vytratily. Dokonce děti ve škole se učí přijmout hada skrze jógovou pozici kobry. Michaelo, ukázala bys nám kobru? Tak, prohni záda, tak je to dobré. Dívej se dopředu. Dobře, chvilku takhle vydrž. Probuzením této hadí síly, která páteří směřuje vzhůru skrz centra, takzvané čakry, se máte stát božskými, nadlidskými, získat nadpřirozenou moc. Dechová cvičení vás mají naučit přijímat pránu, životní sílu z kosmu, nasměrovat ji do čaker, psychických kanálů a tak probudit sílu šakty a kundalíny a přivolat tyto psychické síly, které jsou tak nedílnou a převládající součástí jógy. Tak. Velmi pomalu dýchej nosem, pomaloučku vdechněte, vydechněte. V dechových cvičeních se skrývá mnoho nebezpečí. Dokonce i sami propagátoři těchto cvičení varují před tím, že vyvolávají nejen duševní poruchy a choroby, které, jak známo, uvrhnou lidi po zbytek jejich života do ústavů pro duševně nemocné, ale také poznali, že cvičení mohou otevřít vaši duši, vaši mysl a celou osobnost démonickým silám.
Sami následovníci učitelů nazývaných guru museli vytvořit rychlou záchrannou síť ze 4500 lékařů a psychiatrů, aby mohli léčit duševní problémy těch, kteří se z východní mystiky zbláznili. Většina lidí si vůbec neuvědomuje, jak nesmírně nebezpečné jsou stavy meditace, kdy je mysl úplně prázdná. A to je konečný cíl jogových meditací. Je to jako když otevřete dveře do pokoje. Nemáte žádnou kontrolu nad tím, co prochází. Existují některé cviky z hatha jógy, které mohou sloužit jako gymnastická cvičení, ale ve své podstatě to gymnastika není. Je to stejné jako služba v armádě. I ta má určité zdravotní aspekty a cíle. Zesílíte tam, máte více vytrvalosti, ale základním cílem armády zdravotní péče není. Hlavní cíl je naučit se zabíjet. S jógou je to stejné. Jejím cílem je naučit se zabíjet sám sebe. Zbavit se života a smrti, být z koloběhu reinkarnace. Myslela jsem si, že získávám sílu, ale ve skutečnosti jsem se ztrácela v jiném stavu vědomí, v jakési formě sebehypnózy, která velmi oslabuje mysl i tělo. A tato slabost mě plnila obavami se toho vzdát. Největší nebezpečí transcendentální meditace vidím v závislosti na technice jejího praktikování. Je to podobné jako drogy. A ten, kdo je drogově závislý, nechce s braním drog přestat, protože to přináší radostné prožitky. Má pocit, že se jeho život zhroutí, pokud drogu nedostane. Myslela jsem si, že prožijí opuštění Šangri-La, že všechno náhle zestárne, zeslábne a rozpadne se, protože jsem se bála, že ztratím všechnu tu svoji jasnost a energii. Ale to málo, co jsem věděla, když jsem se toho vzdala, bylo to, že získávám všechno ostatní, co jsem při meditaci nikdy neměla. Původně býval hinduismus jen náboženstvím samotných Indů. Poté, co přijal princip křesťanských misií, které začaly v Indii kulturní a sociální reformy, stal se radikálně evangelizačním náboženstvím. V roce 1966 na mezinárodní hinduistické konferenci naplánovali vedoucí hinduisté, jak obrátit svět. Byli vybráni první guruové na výpravy do světa. A desítky milionů jejich následovníků jsou nyní ti první západní hinduisté. Na světové konferenci o hinduismu v roce 1979 konstatoval jeden řečník, že misie na západ byla korunována fantastickým úspěchem, že se hinduismus stává převládajícím světovým náboženstvím a přiblížil se konec křesťanství. A v roce 1981 na konferenci transcendentální meditace v Indii prohlásil jeden řečník, že misie transcendentální meditace přemůže všude přítomného démona křesťanství. Toto náboženství, které je připraveno zničit křesťanství, je dnes přijímáno miliony lidí, včetně mnoha církví, které naivně podlehly duchovní propagandě a nevědomky se staly učedníky bohů nového věku New Age. Za celou dnešní agresivní kampaní za světovou nadvládu hinduismu stojí tajná organizace s názvem Vishva Hindu Parishad. Je to světová misijní organizace hinduismu. Paragraf 4 její zakládající listiny zní: vytvořit řád misionářů, jak laických, tak zasvěcenců za účelem propagace hinduismu, a pokračuje. Cílem je otevřít, vést a podporovat kurzy a centra, která misionáře vychovávají. Slovo misie se v zakládající listině objevuje několikrát a je jasné, že toto je světová organizace hinduistů. Organizace Vishva Hindu Parishad ve svém časopise jasně říká, že učitelé jógy na celém světě jsou předními misionáři hinduismu. Žákyně jednoho gurua, Prema Nayak, byla 10 let uznávanou učitelkou jógy. Učitelé jógy jsou slepci vodícími slepé. Sami nerozumějí tomu, do čeho uvádějí. Nemají ponětí o tom, co vlastně učí. A tak jsou opravdu využíváni k tomu, aby zasáhli duše studentů a dalších nevinných lidí v této a v jiných zemích, kteří na kurzy přicházejí. Když se podívám zpět, vidím, že to bylo nenápadné pronikání do mých myšlenek a ovlivňování věcí, kterým jsem věřila. Úplně to změnilo můj pohled na svět.
Nedalo mi to téměř žádné morální zásady, které by vedly můj život. Stával jsem se hinduistou a byl to velký podvod. Promyšlený záměr Vishva Hindu Parishad obrátit svět na hinduismus vedl k vytvoření tisíců sdružení nového věku s desítkami milionů obrácených, kteří všichni pracují pro jedinou novou vládu ve světě. Díky převleku jógy se v západních myslích systematicky vytváří neopohanský pohled na svět. Spolu s New Age tvrdí, že nabízí víc jednoty, nesobectví, dobré vůle, svobody a je opravdovou alternativou k úzkému zaměření křesťanství. Jóga se opravdu stala součástí naší společnosti. Všude se prodává jako relaxační technika k osvobození od stresu, k tomu, abychom byli krásnější a radostnější. Svět zaměřený na vlastní krásu a půvab povyšuje jogové meditace a vizualizační techniky na prostředky ke zlepšení zdraví a rozvoji těla, rozumu i ducha. Jsou v tom i duchovní věci, ale jsou v rozporu s učením Bible. Relaxace se dokonce stala duchovním hledáním takzvaného plného potenciálu, třeba skrze holistické masáže, izolační nádrže a stovky jiných technik New Age. Většina ze 2000 středisek IMKY v Americe nabízí kurzy jógy a skoro 2/3 všech amerických univerzit nabízejí jógu jako součást učebních plánů. Mnozí lidé praktikující jógu, se kterými jsem se setkal, mi tvrdili, že ji dělají jen kvůli fyzické kondici. Každý hinduista vám řekne, že neexistuje jóga, která by byla zaměřena pouze na tělo. Jako jednu z prvních věcí mě na kurze učili, že musím s žáky hovořit o filozofii jógy a že je to stejně důležité jako cvičení. Relaxace na konci cvičení je opravdu hypnóza, kdy je každá část těla uvolněna. Při této meditaci jsem žákům četla něco o hinduistické filozofii nebo z knih mého gurua. Museli to poslouchat, ať chtěli nebo nechtěli. About the Hindu philosophy or something from one of my guru's books. So they got it whether they wanted it or not. Cvičení jógy nebylo vypracováno jako cvičení na udržení fyzické kondice, ale kvůli nasměrování hadí síly v těle. Tím má být dosaženo božské přirozenosti, jóga to nazývá slovem Brahman. Každý, kdo chce zlepšovat svou fyzickou kondici, by se měl věnovat cvičením vhodným pro takový účel a ne se zabývat jógou. Mnoho nemocnic zavedlo vlastní kurzy jógy a meditace, aby snížili stres pacientů, lékařů a zdravotních sester. Lékaři a zubaři, kteří nepřemýšlejí o zavedení křesťanství nebo židovství kvůli náboženskému pozadí, nevědomky vtahují své pacienty do praktik hinduismu. V posledních 2 letech jsem pracoval s některými německými lékaři na výzkumu dechových cvičení. Do naší dánské školy přicházejí pacienti, které k nám lékaři pošlou. Nejtypičtějšími problémy jsou bolesti v zádech, neurotické symptomy, vysoký krevní tlak, stres a podobně. Navíc k propagaci jógy ještě časopisy zaměřené na zdraví a kondici obhajují různé vegetariánské školy nezbytné praktiky hinduismu. Extrémním příkladem je makrobiotika, která se snaží manipulovat duchovně skrze dietu. Maharishi jednou řekl, že vegetariánství je ta nejvyšší forma diety. Je to nezbytné pro dosažení hlubších zkušeností v meditaci, protože vibrace zvířecích produktů strhávají duši na nižší úroveň. Přijde mi to velmi zvláštní, že tolik lidí v Indii a také mnoho pokročilých jogínů na západě, těch, kteří mají pocit, že maso snižuje jejich úroveň vibrací, se nepozastavuje nad pitím vlastní moči, nebo ještě spíše kravské moči, která je pro Indy tím nejsvětějším a je uznávaná pro své spasitelské vlastnosti. Jíme jen potravu připravenou naším mistrem, který se stále v mysli obírá nejvyšší bytostí a tím jsou tyto vibrace obsaženy v potravě a také hluboce zasahují mysl. Také nás učí, že ten, kdo stojí mimo hnutí, je více či méně zlý. Je to pojídač masa, je to karmy. Nemáte tolik vytrvalosti a síly. Sám jsem žil mnoho let jako vegetarián a ztratil jsem hodně síly.
Jsem starý obyčejný Američan a ta změna v mém životě je obrovská. Skončil jsem se svými špatnými způsoby, jinými slovy se zabíjením zvířat a požíváním masa. Jsem striktní vegetarián, jak nám Bůh přikazuje. Bůh vegetariánství nikomu nepřikazuje. Ježíš nebyl vegetarián, sám vícekrát nakrmil zástupy rybami. On sám jedl ryby a velikonočního beránka. Pokud Bible neodsoudila vegetariánství jako prostředek zlepšení zdraví, zavrhla ho jako prostředek duchovního osvícení. Prodejny zdravých potravin patří do první řady organizací gurů při získávání nových stoupenců a jsou také hlavními šiřiteli literatury New Age. Tisíce lékařů, doktorů filozofie, zubařů a chiropraktiků patří k nadšeným přívržencům holistické medicíny nového věku. Tito propagátoři New Age vycházejí z předpokladu, že léčení těla musí začít léčením mysli a duše. Terapie zahrnují nespočetné způsoby, většinou zasahující mysl člověka, nebo využívají hypnózu. Hypnóza, která vždy patřila k okultismu, vytvořila hlavní most mezi hinduismem a moderní vědou. Hypnóza vytváří stejný stav vědomí, jaký je možno poznat pod vlivem drog nebo při praktikování jógy. Hypnóza byla přijata moderní medicínou i psychiatrií. Je základem kurzů sebezlepšování a pozitivního myšlení. Stovky dezinformovaných křesťanských psychologů denně hypnózu používají. Dokonce i v dnešní církvi byla víra v Boha nahrazena vírou v naši vlastní víru, v naše pozitivní myšlení, v myšlenku, že pokud se nám nějak povede uvěřit tomu, že se něco stane, tak se to opravdu stane. To je jen náhražka pravé víry. Mnozí věří, že hypnóza je v pořádku, pokud ji používají zkušení konzultanti. Jako kdyby ji použití správnými lidmi mohlo učinit vědeckou a ne okultní. A taky křesťané naivně používají, stejně jako mnohá jiná hnutí, jako EST, domněle vědecký nábožensko-psychologický směr Scientology, dynamika mysli, silová kontrola mysli, trénink mozkových vln alfa. Psychiatři pronásledovaní freudovskými představami využívají hypnózu k vrácení pacientů zpátky do dětství, do dělohy, kde se mohou uvolnit traumata při narození. Přes vědecké poznání, že prenatální a raný novorozenecký mozek není dostatečně vyvinut tak, aby byl schopen zachovat vzpomínky. Opravdu jsem znovu prožila své myšlenky při porodu, ale měla jsem pocit, že to nestačí. Šla jsem dál a prožila myšlenky při svém početí. A pak jsem pokračovala do předchozího života, abych přišla na to, proč bylo mé početí právě takové, jaké bylo. Tím jsem chtěla říci, že to nekončí. Pořád chcete někam pokračovat. Navíc je to vede zpátky do minulých životů, procházejí své minulé životy tady na zemi. Samozřejmě, že tyto vzpomínky nepřicházejí z mozku, pocházejí ze zcela podvodného zdroje. V medicíně jsou zahrnuty četné z náboženských věr nového věku, které není možné vědecky vysvětlit. Jako příklad může sloužit akupunktura, která tvrdí, že manipuluje se sílou kundalíny prostřednictvím jehel, a biologická zpětná vazba, která využívá monitorovacího zařízení k tomu, aby člověk sám byl schopen ovládat i normálně neovladatelné procesy svého těla, jako je například krevní tlak. Dokumenty managerovy kliniky nazývají techniku biologické zpětné vazby jógou západu. Elmer a Alice Greenovi, jedni z prvních vědců zkoumajících biologickou zpětnou vazbu, připouštějí, že vytváří stejné výsledky a stav vědomí jako jóga. Tuto elektronickou jógu přenesli psychologové do světa sportu, včetně sportu olympijského. Podnikatelé chodí na kurzy jógy, protože se chtějí uvolnit uprostřed dne. Chtějí trénovat svou schopnost soustředění. Osobně prováděná terapie motivuje stovky soutěživých podnikatelů v celé Americe. Víkendové semináře zaměřené na úspěch a pozitivní myšlení a zásilkovou službou rozesílané kazety s neregistrovatelným přesvědčováním slibují vylepšení osobních a podnikatelských vlastností, používají přitom směs humanistické psychologie a východní mystiky. Jeden takový kurz Myšlení nového věku pro plný rozvoj vašich schopností změnil životy lidí v organizacích tak vysoce postavených, jakými jsou CIA, berní úřady, americká armáda, námořnictvo a letectvo, NASA, General Motors, ABM, Xerox, americké banky a množství policistů a požárníků. General Motors, IBM, Xerox, Rockwell International, Bell Telephone System, Bank of America,
and scores of police and fire departments. Hnutí za plné využití lidských schopností s důrazem na vlastní ocenění, sebelásku, sebepřijetí a pozitivní vidění sebe sama je jen západní verzí jogínské seberealizace. Princip, který guruové nazývají božské já, to, že jsme všichni Bohem. Šošonský kouzelník valící se hrom řekl, vědci nakonec objeví to, co pohané vždycky věděli. To se přesně děje při invazi východní mystiky na západ. Mnoho významných vědců se v posledních letech nadšeně přidalo k východní mystice. Hinduismus, který o sobě tvrdí, že je nejstarší náboženství, se klamně zahaluje jako nová věda. Mnoho východních proudů má velmi lákavý obal. Jsou přinášeny velmi opatrně, takže nekladou důraz na náboženskou stránku, ale na vědeckou. Neukazují na náboženskou stránku, ale například na fyzickou kondici nebo cokoliv jiného. Yoga, kterou učíme, nemá s náboženstvím nic společného. Je to vědecká metoda v tom, že něco děláte a z toho plynou výsledky. Maharishi přišel na to, že ve Spojených státech si lidé náboženský obal nevezmou, tak nabídl obal vědecký. Začal s tím, že zainteresoval vědce na pokusech s meditujícími, například při měření dechové frekvence, mozkových operací a podobně. A tak se přišlo na to, že se během meditace sníží metabolismus, zjistilo se, že se to dá podat vědeckým způsobem a lidé to přijmou raději. Dokonce jako učitelé jsme učili v obřadu puja, sklánět se před hinduistickými bohy a přesto jsme necítili, že učíme náboženství. Myslím si, že je to velký podvod a nepoctivost, protože čím hlouběji se dostáváte, například při zasvěcování a podobně, učíte se v pudže základní slova a rituály hinduistické bohoslužby. Děti to praktikují, používá se to pro výuku jazyků, pro podnikatele, pro všechny vrstvy společnosti, učí se to na školách. V celém západním světě se od mateřských školek po vysoké školy učí hinduistické mystice, přestože se jinak zavedla odluka církve od státu. Guru Thakur Singh byl pozván na střední školu v Jižní Kalifornii. Jeden ze studentů, jmenuje se Kurt, jim byl tak okouzlen, že se přestěhoval do Indie, kde nyní žije jako nadšený Thakurův následovník. Hovořil jenom půl hodiny a pak jsme 20 minut meditovali. Prožil jsem něco, co jsem ještě nikdy v životě neprožil. Mluvil v kapli, kde vzduch doslova jiskřil pocitem lásky a pokoje a to mě zcela ohromilo. Just electrified with feelings of love and just a peace, a hushed quiet that was just bewildering to me. Je to podivné, když veřejné školy vyhnaly křesťanské modlitby a přitom nejen dovolují, ale přímo aktivně propagují jógu, východní meditaci a vizualizační techniky, které patří mezi hinduistické modlitby. Některé školy na západě, které začaly s fyzickým cvičením jógy, pokračují tak, že učitel vede děti k tomu, aby zpívali slova Rama nebo Krishna, jména bohů. Budeme pomaloučku zvedat ruce. Děti se učí opustit své rozlišovací schopnosti a soustředit se na své intuitivní pocity a zkušenosti. Jen se uvolněte, představte si, že sedíte na vršku měkkého a načechraného obláčku, kde jste opravdu uvolněni, kde je vám dobře, ve své mysli vidíte modrou oblohu. Jeden ze způsobů, jak nejlépe ovlivnit vědomí mnoha lidí, jsou sdělovací prostředky, které stále více propagují indický způsob myšlení. Film Gandhi byl pravděpodobně jednou z nejefektivnějších součástí indické propagandy na západě. Byla to politická reklama, kterou řídila a financovala indická vláda a kterou propagovalo také mírové hnutí. Film propaguje falešnou představu o hinduistické toleranci a nenásilí. Historicky je film dost nepřesný. Gandhi se moc nelišil od dnešních gurů. Dopouštěl se sexuálních perverzí, určitě nebyl pouze tím míru milovným mužem nenásilí, co se dá dokládat i jeho účastí na zabíjení černochů v rasových kaferských válkách v Jižní Africe.
Nejdůležitější zpráva filmu je, že Gandhi byl jedním z prvních gurů, kteří spojili křesťanství a hinduismus do jakéhosi balíčku nového náboženství. Já ho považuji za jednoho z otců hnutí New Age. Mnoho dnešních populárních filmů, jako Blízká setkání, Poltergeist, E.T., Návrat Jediho, Hvězdné války, jsou na hinduismu založeny. Například síly mají svou černou a bílou stránku, to je černá a bílá magie. Dveře do okultního světa jsou ve změněném stavu vědomí. Tím způsobem Obi-Wan zasvěcuje Lukáše. Má laserový meč a říká: Lukáši, tvůj problém je v tom, že se snažíš přemýšlet. Dá mu přes obličej hledí, takže nevidí a říká: Lukáši, musíš to pustit z hlavy a nechat sílu, aby tě zaplavila. To je změněný stav vědomí. V Empire Strikes Back jogín Yoda postaví Lukáše na hlavu, kde prochází různými pokroucenými pozicemi, aby rozvinul síly mysli a vytáhl svůj koráb z bažiny. A když toho Lukáš není schopen, udělá to sám. Lukáš se na to dívá a říká: nevěřím tomu. Yoda říká: to je tvůj problém. Jinými slovy, je to všecko v mysli, když jen budeš věřit, stane se to. A když jde Lukáš do jeskyně, aby se setkal s Darthem Vadem, Yoda říká: neber si sebou svůj laserový meč, Lukáši, nepotřebuješ ho. Všechno, co potřebuješ, je v tobě. To je to božské já. A když usekne Darth Vaderovi hlavu a ta se kutálí po zemi, otevře své hledí a vidí svou vlastní hlavu, a to je ta nejsilnější prezentace východní mystiky, jakou si jen můžete přát. Také Beatles to zpívali: já jsem ty a ty jsi já, on je ona. A všechno je jedním. Vychováváme celou generaci dětí bombardovanou kreslenými filmy, televizními show, hrami fantazie, hrami a filmy, které jim říkají, že magie a východní filozofie jsou báječné věci, ne něco, čeho by se měli bát, ne něco špatného a obávaného, ale něco krásného, se skvělými plazícími se stvořeními, která mají obrovské psychické síly. To vede děti k přijímání věcí, které jsou mnohem nebezpečnější, než si kdo z nás dovede představit. Děti jsou vedeny k myšlení o nadpřirozených věcech a učí se tvořit něco, co vypadá jako skutečnost, s pomocí hinduistických psychospirituálních technik duševních sil. Dračí doupě například požaduje účast na mentálních vraždách, znásilnění, mučení a jiném mrzačení s pomocí okultních sil. Nejméně v jedné rozšířené hře se vzývají hinduistická božstva, například bohyně Káli. Hinduistické náboženské techniky, včetně opakování nápěvů, vizualizace, proklínání, očarovávání, se používá na překonání nepřátel. Těm z vás, kteří jste dnes na hodině her fantazie poprvé, bych chtěl říct něco o tom, proč budeme hrát Dračí doupě. Možná se divíte, že si ve škole hrajeme. In a classroom, you may be wondering why you get to play games in school time. Tyto hry se používají v programech pro nadané děti v celých Spojených státech. Většina státem podporovaných škol je zařazuje do osnov. Říkáme tomu integrované osnovy, to už znáte. Možná na cestě potkáte nějaké kruté bytosti, ale cíl je být schopen se dostat z kruhu. To je symbol zla v království ve středu země. Of this ring that is the symbol of evil in the kingdom of Middle Earth. Děti rozumí temným a světlým stránkám sil a porozumění silám znamená porozumění základům hinduismu. George Lucas, tvůrce seriálu Hvězdné války, je oddaným stoupencem síly, která, jak říká, umožňuje číst myšlenky, vidět události minulé i budoucí, levitovat a napojit se na jiný svět psychické energie. Východní gurové a okultisté vzali jednotlivé biblické termíny a našli pro ně jinou definici podle svého vlastního předpokladu. Bůh se stává neosobní silou, ne osobou, duchem, se kterým máme osobní vztah skrze jeho syna Ježíše Krista. Bůh je cosi jako energie, která každého z nás prostupuje. Ježíš se nestává cestou, pravdou a životem, ale je avatarem, tím, který ukazuje cestu, jednu z mnoha cest k Bohu.
Ježíš Kristus byl samozřejmě osvíceným mistrem. Bhagwan je dalším Ježíšem, dalším Budhou. Ježíš Kristus byl velkým mistrem, tak jako náš mistr dnes. Slovo, které, jak říká Bible, se stalo tělem. Sám Ježíš nás varoval, že v posledních dnech přijde mnoho těch, kteří o sobě budou prohlašovat, že jsou Kristové nebo Mesiáši. Naše okolí se dnes hemží lidmi, kteří se za Krista prohlašují a východní učitelé jsou na prvních místech takového seznamu. Gurové udělali dvě věci. Na jedné straně používají východní slovník, který teď najdete všude na západě, jsou to slova jako energie, vibrace a podobně, a také užívají slova a verše z Bible, z Ježíšova učení, která překrucují a zneužívají, aby vsugerovali, že to, co říkal Ježíš, se velmi shoduje s tím, co říkají sami, přestože to vůbec není pravda. V Bibli svaté se přímo říká: buďte dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský Otec. Takže všichni můžeme být dokonalí stejně jako on. A když směřujete vzhůru, můžete se stát dokonalými, a když budete dokonalí, stanete se božskými. Každá lidská bytost je přirozeně mírumilovná, přirozeně čistá, přirozeně dobrá, zlo nepatří k našemu přirozenému chování. Takže v meditaci, a to opravdu děláme, se zaměřujeme na to čisté, božské vlastní já, které tvoří naši pravou podstatu. Jestliže jsou lidé dědičně dobří, proč lžou, podvádějí, kradou, válčí? Ať je v nás cokoliv dobrého, zjevně nám to nestačí zabránit dělání zlých věcí. Takže hledání spasení v nás samých je hledání u špatného zdroje. Nejsme odděleni od našeho vyššího já, jsme odděleni od Boha svým hříchem. Ernst Winter je doktor mezinárodního práva. 10 let sloužil jako diplomat rakouské zahraniční služby a od roku 1968 do roku 1978 byl ředitelem OSN. Nejvíce mě znepokojuje rostoucí zájem a využívání východního mystického myšlení a praktik v tradičních křesťanských skupinách a sborech. Je tam určité vákuum, které chce být naplněno okultní náboženskou zkušeností. Dnešní učení New Age nepravdivě tvrdí, že hinduistická duchovní zkušenost je srovnatelná s křesťanstvím. A hrozné je, že mnoho křesťanských vedoucích povzbuzuje ve svých knihách, časopisech, kázáních, rozhlasových a televizních programech miliony křesťanů k hledání pokřesťanštělých hinduistických zážitků. Mnoho lidí z křesťanských církví k nám přišlo, aby s pomocí meditace zažili hlubší duchovní zkušenost a lépe poznali Boha. V této společnosti jsme si zvykli založit naši víru na zkušenosti. Pokud nám naše zkušenosti a pocity říkají, že něco je hodnotné, pravé a dobré, tak automaticky dojdeme k závěru, že je to měřítko absolutní pravdy. Nedělá se žádný rozdíl, jestli je ta duchovní zkušenost od Boha, našeho Otce, nebo od Pána tohoto světa. Uznávání existence satana, ďábla nebo démonů se hodně vytratilo. Rozum říká, že nemůže být satan ani démoni. Jsou to psychologické jevy a asi by měly být léčeny psychiatrem. Proto se otvírají zkušenostem, které vedou mnoho lidí do okultismu. Spiritual experiences one's soul opens many people to the occult. Během hlubokých meditací ke mně přicházel Ježíš. Předával mi vize a zkušenosti, které byly nepopsatelně krásné. Byla jsem si jistá, že všechno je dobré a od Boha, protože jsem viděla zázraky, uzdravení a všechno bylo tak naplněno láskou. Ale jednoho dne mi přišlo na mysl, že neznám žádnou objektivní, absolutní pravdu, která by mi pomohla posoudit mé zkušenosti, že mé pocity, moje emoce byly možná otevřeny a podrobeny nějaké formě jemné manipulace, které jsem nerozuměla. Rozhodla jsem se podívat do Bible a tak jsem poznala, že se místo Ježíše našla jen nějakou náhražku. Zkoušet rozvinout se duchovně na základě pocitů, extázy nebo zkušeností je stejné jako stavět dům na písku. Náš vztah k Bohu by měl být založen na pevném základě biblického poznání. A katolických klášterů a protestantských biblických škol zavedla různé způsoby meditace, které jsou založeny na praktikách jógy.
Mnoho lidí v církvích a hlavně z řad vedoucích sborů a denominací se dívá na východní mystiku s velkou nadějí v to, že by mohla přinést život do mrtvého těla. Právě jsem absolvoval jednu ze známých amerických teologických fakult a zažil jsem alarmující vliv východní mystiky ve způsobech použití meditačních technik, biologické zpětné vazby, sebehypnózy a autosugestce, které se využívají jako nástroj k získání psychického a fyzického zdraví. Pro studenty je nebezpečné to, že tito profesoři používají při výkladu východních technik křesťanskou terminologii. Jeden z profesorů, který vyučuje meditaci, nás žádal, abychom vyprázdnili svou mysl, protože bychom měli během meditace získat svým způsobem obraz Boha. One of the professors who is teaching Christian meditation told us to empty our minds because we should kind of image God in this meditation. Víra, že svým myšlením můžeme vytvořit skutečnost, pochází přímo z hinduismu, který věří, že všechno je iluze neboli mája. To je nový podvod transpersonální psychologie a bují dnes dokonce i v evangelikálních církvích, kde je stále populárnější víra, že uctívání Boha vystupňujeme vizualizací Boha nebo Ježíše, že vytvoříme odpověď pro své modlitby tím, že si představím to, za co se modlíme. Vytvoření představy Ježíše či Boha v mysli se neliší od modly vytvořené ze dřeva nebo kamene, nutíme tím Boha k účasti na dění nebo oslavujeme touhu, kterou jsme si vytvořili svými představami. Je to prostě scestné. Je to snaha o manipulaci Boha. Nutíme ho, aby dělal to, co chceme, bez toho, že si to přiznáme. Současně s infiltrací křesťanské církve východní mystika silně ovlivňuje světovou politiku. Nesčetné skupiny New Age rozšiřují svou filozofii pod střechou OSN. Mnoho vedoucích a představitelů OSN, agentur OSN a Světová rada církví, která má na OSN úzké vazby, propagují víru a praktiky New Age. OSN má svůj vlastní sál pro meditaci a stálého guru Sri Chinmoye. Dokonce Pentagon v USA má prostor určený k meditaci. Absolvent Harvardské teologické fakulty Leland Stewart vede Radu jednoty a různorodosti, silnou organizaci propagující New Age, která vznikla na základě direktivy Generálního shromáždění OSN v roce 1965. Rada jednoty a různorodosti je koordinační orgán s celosvětovou působností. Skládá se z jednotlivých organizací, které očekávají dobu, kdy bude existovat jedna jediná organizovaná spolupráce energií na celém světě. Pod Stewartovým vedením se v roce 1982 skupina spojila s festivalem Tělo, rozum, duch a posílila tak zástup těch, kteří jsou oddáni myšlence sjednocení všech náboženství do jednoho s jedním vůdcem světa. Velmi mě zajímá harmonie všech náboženství. Neznamená to vytvořit nové náboženství, ale spíše dát život něčemu, jako je univerzální náboženský pohled, skrze který se mohou nově propojit všechny kultury, náboženství a rasy. OSN hraje důležitou roli v rostoucím uvědomování si společné zbožnosti a v hledání vůdce, který všechny povede do takového nového nebe. Slouží jako podpůrný systém. Každá skupina, která se takovými věcmi zabývá, se snaží o získání podpory OSN. Naše organizace je zastoupena v OSN, máme tam kancelář už asi 5 let. Účastníme se všech zasedání, která v OSN probíhají. Můžeme tam být jako pozorovatelé i jako účastníci. Nabízíme meditaci i představení své práce. Jak je to možné? Myslím, že to způsobilo myšlení a činnost jednoho muže v OSN Roberta Millera, který stále zdůrazňuje, že OSN musí fungovat jako podpůrný systém při formování lidí v této sdílené touze, v hledání jedné světové vlády, jednoho vůdce světa a tvrdí, věřím, že se nemýlím, že OSN nepředstavuje vládu světa. Je to nástroj na poskytnutí pomoci, je to podpůrný systém. Podepírá jinak zcela zvláštní skupiny. That is a conditioning device, that it is an aid, a support system. It gives prestige to otherwise completely outlandish groups.
Zástupci OSN využívají Světovou duchovní univerzitu Brahma Kumariho v Indii k pořádání konferencí zaměřených na mír a jednotu. Zástupci zemí z celého světa, důležité osobnosti přicházejí, aby vyjádřili své myšlenky a sami zakusili opravdový pokoj. Tato zkušenost jim také umožní navrhnout nové zákony o všeobecném míru. Ty pak budou přijaty hlavami státu a navrženy OSN jako praktický postup. Večer se často využívá budova OSN k přednáškám, hovorům, meditacím o světě, o tom, jak vytvořit jeden lepší svět. Vedoucí jsou vybízeni k meditacím a účasti, poněvadž je to částí jejich instruktáží nebo vymývání mozků. A to všechno je součást formování vize nového světa a nového věku, New Age. Systém gurů v politice je velmi nebezpečný pro naši demokratickou společnost. Přinejmenším přinese ztrátu svobody, ztrátu bezpečnosti a velké nebezpečí pro celé lidstvo. Myslím si, že guruismus také připravuje svět na nějaký druh politického fašismu. Jsme připravováni na podřizování se autoritě způsobem, který si asi ani neuvědomujeme. Právě teď jsme velmi zvláštním způsobem ponoření ve východních koncepcích. Vědomí, stav vědomí, blaženost, reinkarnace, energie, vibrace. Všechna tato slova, která v západním světě zdomácněla, také mění naši mysl, mění náš způsob myšlení. Tento změněný způsob myšlení uvádí mysl do určitého stavu a připravuje naše intelektuální fungování na podřízenost. Zdá se, že více než kdy dříve je lidstvo ochotno se podřídit duchovně i emotivně nějakému charismatickému vůdci, který může nabídnout mír a prosperitu světu, jenž balancuje na hraně ekologického i sociálního zhroucení, mezinárodního i finančního chaosu, atomového holokaustu. Dobře známý přivrženec nového věku Benjamin Crane tvrdí, že je jakýmsi tiskovým zástupcem přicházejícího vůdce světa. V roce 1982 vyšla v novinách na celém světě oznámení o příchodu Kraimova Krista nového věku, která obnovila naději milionů lidí. Na této tiskové konferenci v Los Angeles popsal, jakým způsobem o sobě dá tento nový Kristus vědět. Je jasné, že jsme na prahu nového věku, věku vodnáře. Je důležité si připomenout, že všechna velká náboženství očekávají příchod vůdce. Křesťané očekávají návrat Krista, muslimové čekají Imamadiho a zároveň i buddhisté očekávají příchod dalšího Buddhy, hinduisté čekají na návrat Krišny a židé stále čekají na příchod Mesiáše. Dnes mluvím o návratu takového učitele. Křesťané očekávají příchod vzkříšeného Ježíše se stopami hřebů na rukách a nohou, ale následovníci gurů očekávají příchod světového vládce, který rozhodně nebude tvrdit, že je Ježíš, ale že je posledním vtělením Kristova ducha a který bude mít takové psychické síly, aby to prokázal. Na celém světě dojde souběžně ke 100 000 spontánních uzdravení, která jen potvrdí, kdyby to přece bylo potřeba, tu skutečnost, že je to sám Kristus. Den vyhlášení bude nejvýznamnější událostí tohoto nebo jakéhokoliv jiného století. V ten den budou propojeny televize a rozhlasové stanice na celém světě. Uvidíme ten zvláštní obličej na televizních obrazovkách, ale nebude mluvit, jeho slova budou tiše padat do našich myslí v našem vlastním jazyce. But he will not speak. His words will drop silently into our minds in our own language. Je to příznačné pro změněný stav vědomí, kterého se dosáhne při józe nebo jiných formách východní meditace. Jeden nositel Nobelovy ceny popsal mozek jako stroj, který duch uvádí do pohybu. Znamená to, že ve změněném stavu vědomí se ztrácí vazba mezi mým mozkem a mým duchem, který normálně řídí činnost mozku a to dovoluje jinému duchu, aby se projevil, aby působil na neurony, tvořil celý svět iluzí, astrálních putování, dával psychické síly a tímto způsobem se svět připravuje na poslední podvod.
Samozřejmě uvede nové světové náboženství a nejposvátnějším tohoto nového náboženství bude proces, kterému se říká ezoterické zasvěcení, které nás převede z lidského království do království Božího. David Spangler, člen výboru Planetární iniciativy pro svět, který si zvolíme, jenž vychází z OSN, prohlašuje, že Lucifer je stejná síla jako Kristus, že Lucifer nás připravuje pro naše vlastní kristovství, že to je to konečné Luciferovo zasvěcení do nového věku. Možná Kristus Benjamina Krejma nebude tím učitelem světa a vládcem světového míru, jak předpověděl, ale je zřejmé, že dnešní světová scéna je připravena na to, čemu Bible říká apostáze, odpadnutí nebo svévolné opuštění Boha. To vše vede k očekávání posledního herce, náhražky, kterou Bible předpovídá, že musí přijít před návratem Ježíše, pravého prince pokoje, toho, který bude vládnout 1000 let. Spojení vědy a mysticismu je teď v plném rozkvětu. A jeho ďábelským plodem bude nové univerzální náboženství přicházejícího diktátora světa, o kterém Bible hovoří jako o antikristu. Je ironií, že dnešní obnova pohanství a praktik hinduismu, které jsou ve středu hnutí nového věku, stojí na stejných základech, které připravili Hitlerovi rozmach jeho moci. Německo bylo ve 20. a 30. letech v ekonomické a sociální beznaději a hledalo vůdce, který by je osvobodil z Velké deprese. Muž, který přinesl příslib naděje, se jmenoval Adolf Hitler. Tvrdil, že byl Bohem ustanoven, aby všechny uvedl do 1000letého království míru a prosperity. Jeho hypnotické síly zmanipulovaly celý národ, který se mu podřídil. Ve své posedlosti okultismem bral Hitler mnoho ze svých prapodivných myšlenek z hinduismu. Přivlastnil si symbol hákového kříže, svastiky. Hinduistický symbol moci, který najdeme v mnoha dnešních indických chrámech. Miliony Němců, kteří se Hitlerovi podřídili, protože se domnívali, že je to Bůh, zemřeli pro něho a pro jeho cíle, podobně jako následovníci Jima Jonese. Současný světový rozmach hinduismu smíchaný s psychologií a maskovaný jako sebezlepšení, sebehypnóza, pozitivní myšlení, vizualizační techniky a kurzy dynamického myšlení otevřel svět mnohem větším možnostem duchovního podvodu, než bylo Německo v době, kdy přijalo Adolfa Hitlera. Dnes hledá zoufalý svět dalšího duchovního vůdce. Nepoučilo se lidstvo dosud ze svých omylů. Today, a desperate world is looking for another spiritual leader. Has the human race learned nothing from its own mistakes? Ježíš řekl, mějte se na pozoru, aby vás někdo nesvedl. Mnozí přijdou v mém jménu a budou říkat, já jsem Kristus. Hle, tu je Kristus nebo tam. Nevěřte. Neboť vyvstanou falešní Kristové a falešní proroci a budou činit divy a zázraky k svedení, kdyby to bylo možné, také i vyvolených. Žádným způsobem se nedejte od nikoho oklamat, neboť nenastane den Páně, než až prvé přijde odstoupení a zjeven bude ten člověk hříchu, syn zatracení, který se posadí v chrámě Božím, prohlašuje sám sebe za Boha. Ježíš řekl, já jsem ta cesta, pravda i život, nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne.